So this is part of 3 verses. To je součást 3 veršů. So I'll read the whole translation. Riding on a chariot fast as the wind. Jel na voze, který byl rychlý jako vítr. A chariot decorated with a glorious flag. Voze ozdobeném slavnou vlajkou. And tinkling bells and ornaments. A cinkajícími zvonky a ozdobami. Pulled by the best of horses. Který táhli nejlepší koně. And driven by Daruka. A řídil ho Daruka. Lord Krishna left his army. Takhle pán Krishna opustil svou armádu. Cut apart the opposing army. Prosekal cut apart? Yeah. Cut through? Cut. Yeah, like that. Prosekal se tou nepřátelskou armádou. And raced to the cluster of women group. A rychle se přibližoval ke skupině žen. As a wind enters a lotus forest. Jako když vítr vstoupí do lotosového lesa. As his enemies looked on, jak se na něj jeho nepřátelé dívali, he placed Rukmini on his chariot. Vzal Rukmini na svůj vůz. Rukmini. He placed Rukmini on his chariot. Posadil Rukmini na svůj vůz. As Garuda would gather up, tak jako by Garuda sebral a flood of nectar. Nějakou kapku nektaru. A pot of nectar. Jo, jako hrnec nektaru. Purport. Význam. Možná ještě přečtu angličtinu, rusky větu a pak češtinu. Lord Krishna wasted no time in seizing the prize meant exclusively for him. Pán Krishna nestrácel čas, když vlastně přebíral tu cenu, která byla určená výhradně pro něj. With Garuda on his fluttering chariot flag, the expert charioteer Daruka maneuvering the chariot for Vaikuntha and the horses that run at the speed of the wind, Lord Krishna pierced through the enemy army like cyclone shattering a forest of lotus flowers. S Garugou na vlající vlajce svého vozu expertní vozataj Daruka manévroval s tím vozem z Vaikunty, který táhli koně, kteří se pohybovali rychlostí větru. A takhle pán Krishna projel skrze tu nepřátelskou armádu, jako když nějaký silný vítr úplně rozvane les lotusových květin. Rukmini served Krishna well for in full view of the warriors stunned by her loveliness. Rukmini posloužila tomu záměru tím, že vlastně na ní všichni ti vojáci, co na ní koukali, tak byli úplně okouzlení, jakoby nemohli se pohnout kvůli té její kráse. Krishna lifted the princess up onto his chariot, just as she had requested him to do in the letter. Krishna jí vyzvedl tu princeznu na svůj vůz, přesně tak, jak ho o to požádala ve svém dopise. She was known as Ruchiranana, which means one who has a beautiful face, expanding like a lotus flower. Byla známá jako Ruchiranana, což znamená ta, která má krásnou tvář, která se rozvíjí jako lotusový květ. Point was that Rukmini was so beautiful that all the warriors on the side of, you could say, Rukmini, all the warriors who were assembled there at the request of Rukmini. Rukmini is Rukmini's brother. They were so captivated by her beauty that they just became stunned. Ten bod tady je, že Rukmini byla tak krásná, že všichni ty vojáci, kteří se shromáždili vlastně na tu výzvu jeho bratra Rukminiho, aby zastavili Kršnu, tak byli úplně tak okouzlení tou její krásou, že se nemohli ani pohnout. When they saw her, they were just... Když viděli, tak takhle vypadali. They dropped their weapons. Pustili se zbraně. Some of them fell off their horses and elephants. Někteří spadli z koní a slonů. She was so beautiful that they were just in awe.
Jo, ona byla tak krásná, že oni udělali to. No, not that. Okay. Like awesome. You know the word awesome? Yeah, awesome. So in awe means they were awed, they were captivated. Takže byli prostě uchváceni tou krásou. But while they were captivated, Krishna took the opportunity to come in quickly and kidnap Rukmini. Takže zatímco oni byli takhle uchváceni, tak Krishna využil té příležitosti, rychle tam vjel a unesli. In other words, it gave him a little time to come in and take Rukmini away. Tomu dalo trochu času, že mohl tam vjet a odvést Rukmini pryč. They were expecting that Krishna was going to try something. Oni očekávali, že Krishna něco zkusí. But when they saw her beauty, they forgot that Krishna was going to try something. Ale když viděli krásu, tak zapomněli, že Krishna chce něco zkusit. Otherwise, they would have had their weapons ready. Jako by tam stáli s připravenými zbraněmi. But all of them, that means that the chariot warriors, the elephant warriors, the guards, everyone just became captivated by her beauty. Ale všichni, jak už vojáci na vozech, ty na slonech, i ty jejich strážci, tak všichni byli naprosto uchváceni krásou. So that gave Krishna a good opportunity, a window of time to come in and sweep her off her feet. Takže tohle dalo Krishnovi takovou příležitost, takový jako mezičas, ve kterém tam mohl vjet a unést. So, the context of the reference given herein regarding Garuda gathering up nectar is given in the Padma Purana as follows. Takže tady v tom verši je poukázáno taková jednoduchá zmínka o Garudovi, který jakoby sbírá hrnec nektaru. A to se vztahuje k Padma Puráně a ten popis toho následuje. Once upon a time, Lord Narayan asked Garuda, the gigantic eagle and greatest among the birds, to become his carrier for all time. Že kdysi dávno pán Narayan požádal Garudu, toho obrovského orla a největšího z ptáků, aby se stal jeho nosičem na celé té věčnosti. Young Garuda agreed and promised to join Narayan after getting permission from his parents Vinata and the sage Kashyapa. Mladý Garuda souhlasil a slíbil, že se k Narayanovi přidá poté, co získal povolení od svých rodičů Vinaty a od mudrce Kashyapy. Garuda's father was very pleased that his son had the most fortunate opportunity to serve Lord Narayan. Garudův otec byl velice potěšen, že jeho syn měl tu šťastnou příležitost sloužit panu Narayanovi. He told Garuda to relieve his mother from her dejection and then become the carrier of Vishnu. No, dejection? No. Dejection means unhappiness. Řekl Garudovi, aby zbavil matku jeho neštěstí a potom se stal nosičem Vishnu. When Garuda came before his mother, he offered her respect and asked what troubled her. Když Garuda přišel před svou matku, tak jí vzdal poklony a zeptal se jí, co jí trápí. She explained that her co-wife and sister was named Kadru, the mother of snake species. Ona mu vysvětlila, že tady je její jako spolumanželka a navíc sestra, která se jmenuje Kadru a je matkou hadů, jako těch hadích druhů. Once Kadru said to Vinata that the sun god's horse would become black at dawn due to the poison having been bitten by her sons. Potom jednou Kadru řekla Vinatě, že nějaký ten kůň boha slunce zčerná za východu kvůli tomu jedu, který ty synové do něj dali, když ho kousli. Vinata did not believe her co-wife and declared that if the horse of the sun, which is always white, does indeed become black, then she would be Kadru's servant. Vinata jí ale nevěřila, protože samozřejmě věděla, že ten kůň boha slunce je vždycky bílý. A řekla, že pokud on opravdu zčerná, takže se stane jako služebnicí Kadru.
Then Kadru's clever sons rendered the sun's horse black by their poison, and Vinata became her servant. Potom ti takoví vychytralí synové Kadru opravdu kousli toho koně boha slunce a on zčernal kvůli tomu jejich jedu a Vinata se musela stát služebnicí Kadru. So they had some quarrel. Tam byla nějaká hádka. Kadru, they were both sisters and they were both wives of the same husband. Že oni byli obě sestry a obě byly manželkami stejného manžela. And the children of Kadru were snakes. A děti Kadru byly hadi. And the children of Vinata were birds. A synové Vinaty byli ptáci. Because Kashyapa was one of the great Prajapatis, or generators of offspring. Protože Kashyapa byl jedním z Prajapatiů, neboli jedním z vlastně ploditelů lidstva. He was empowered and his wives were empowered to produce many different species of living entities. On byl splnomocněn spolu se svými manželkami, aby spolu vytvořili mnoho různých druhů. Do you know how many species of birds there are? Víte, kolik je různých druhů ptáků? According to the Vedas, not actually. Podle Ved, ne, podle... 1 million. 1 billion... tisíc. Species. 100,000. 1 million and 100,000. 1 million? And 100,000. Pakshinam Dasalakshanam. 1 million. Tak přesně 1 milion. So, those 1 million species coming from Kadru. Kadru, that's the wife of Kashyapa. A těchto milion Oh, excuse me. No, you're right, Vinata. A těchto milion druhů pochází od Vinaty, což je žena Kashyapa. And the snake species, they came from Kadru. A ty různé druhy hadů pochází od Kadru. So they had some quarrel, and Vinata, she said, well, if it's not true, if the sun god's horses don't turn black, if they do turn black, then I'll become your servant forever. Takže oni se spolu takhle hádali a nakonec Vinata řekla, jestli ty koně toho boha slunce opravdu zčernají, tak se stanou navždy tou služebnicí. So that happened, and so she had to fulfill her promise. She said, okay, now I'm your servant, I'm your slave. Takže to se stalo a ona musela splnit ten svůj slib, který dala, takže řekla, přišla za ně, řekla, teď jsem tou služebnicí, jsem tou služkou. In order to become free from that servitude, Kadru demanded that Vinata supply nectar, amrita, which is enjoyed by the demigods. A vlastně, aby zbavila Vinatu tady toho závazku jí sloužit, tak Kadru požadovala, aby Vinata dodala nektar, amritu, který si užívají pouze polobozy. In other words, the only condition that Kadru would agree to let her sister become free from the servitude would be if she gave her nectar from the demigods. Jinými slovy, Kadru, jediná podmínka, kterou by Kadru přijala, aby zbavila ženu, tou druhou ženu vlastně Vinatu toho služebnictví, tak bylo, že jí přinese nektar, který si užívají pouze polobozy. Nectar means amrita, means it's what the demigods drink so that they don't die, they live for a very long time. A amrita, to jinými slovy znamená, to je to, co pijí polobozy, aby mohli žít delší dobu, aby nezemřeli. In other words, how could Vinata get nectar from the demigods? Jinými slovy, jak by Vinata mohla získat od těch polobohů nektar? It was more or less impossible. Bylo to víceméně nemožné. So
That's why she was dejected, because how could she get this nectar from the demigods? Proto byla takhle nešťastná, protože jak by ona mohla získat ten nektar od bohů. So she would have to remain the slave of her sister for the rest of time. Takže by musela zůstat služkou své sestry po zbytek času. In order to liberate his mother Vinata from the clutches of his stepmother Gadru, Garuda flew to a big celestial mountain of silver named Somaka, where the demigods had collected the nectar of immortality. Takže aby osvobodil tu svou matku Vinatu ze spáru své nevlastní matky Gadru, Garuda letěl na velkou nebeskou horu ze stříbra, která se jmenuje Somaka, kde polobozy shromáždili ten nektar nesmrtelnosti. Snatched away a part from the hands of the demigods in heaven. A tam ukradl vlastně hrnec nektarů z rukou polobohů, který žijí v nebi. When Indra, the king of heaven, heard of this, he hurled his thunderbolt against Garuda, but it was ineffectual. Když se o tom dozvěděl král nebes Indra, tak okamžitě vystřelil svůj blesk na Garudu. Ale ten neměl žádný efekt. No efekt. Ale ten nic mu neudělal. Sakra, in other words Indra, then humbly requested Garuda not to give the nectar to Gadru, the mother of the serpents, because then all the serpents would become immortal. Potom Sakra, což je jiné jméno Indry, požádal jako pokorně Garudu, aby nedával nektar nesmrtelnosti Gadru, matce hadů, protože potom by se všichni hadi stali nesmrtelnými. Garuda nevertheless gave the nectar to his mother, who delivered it to Gadru and became free from bondage. Ale Garga přesto donesl ten nektar své matce, která ho dodala Gadru a stala se, jako takhle se uvolnila z toho svého spoutání. Then Garuda joined Vishnu as his carrier. A potom se Garuda připojil k Vishnuovi jako jeho nosič. The apt analogy is that Krishna forcibly took Rukmini from the midst of all the warriors, just as Garuda boldly took the nectar of immortality from the hands of the demigods. A tady ta analogie teda je, že Krishna násilím unesl Rukmini ze středu všech těch válečníků, stejně jako Garuda hrdině vzal ten nektar nesmrtelnosti z rukou polobu. So, in the story of Rukmini, as described in Garga Samhita and Srimad Bhagavatam, tohle je příběh Rukmini, tak jako popisuje ještě Garga Samhita a Srimad Bhagavatam. Some additional information is given. Je tu trošku Garga Samhita. Garga Samhita je trošičku víc dalších informací ještě v tom příběhu. That Krishna had sent a letter to Rukmini even before she wrote back. Například, že Krishna napsal dopis Rukmini ještě dříve, než ona napsala jemu. And because Rukmini's father, his name was Bhishmaka. Jméno otce Rukmini bylo Bhishmaka. He was a very great personality. Byla to velká osobnost. Great warrior, and he had a very good heart. Byl to velký válečník a měl velice dobré srdce. And he wanted to give his daughter in charity to Krishna. A on chtěl svou dceru nabídnout Krishnovi. Because his daughter was incarnation of Lakshmi. Protože jeho dcera byla inkarnace Lakshmi. But Rukmi, the eldest son of Bhishmaka, he objected. He said, "No, my sister's not going to marry Krishna. We're going to give her in charity to Shishupal, my friend." Ale Rukmi, což byl nejstarší syn tohoto Bhishmaky, tak protestoval a říkal, ne, Rukmini dostane Shishupal, což je můj přítel. And Bhishmaka, because his son was very dear to him, he said, "Okay, I'll let my son decide." A Bhishmaka řekl, protože mu jeho syn byl velice drahý, řekl, dobře, tak ti dáme Shishupal. So,
The wedding day was set. Takže naplánovali už den svatby. And Rukmini, she didn't want to marry Shishupal. A Rukmini ta se za Shishupala vrát, ale nechtěla. She had heard about Krishna's wonderful qualities from Narad Muni. Už předtím od Nárady Muniho slyšela o úžasných Kršnových vlastnostech. She decided that she would not marry anyone but Krishna. A rozhodla se, že si nevezme nikoho jiného než Kršnu. So her wedding day was coming soon. A ten její den svatby už se blížil. She didn't know what to do. A nevěděla, co dělat. So she wrote a letter to Krishna. Takže napsala Kršnovi dopis. And she sent the letter to him with a brahmana. A ten dopis mu poslala po Brahmanovi. So the brahmana went and delivered the letter Brahmana šel a doručil ten dopis. to Dwarka. Do Dváraka. Dwarka from Kundina, because this pastime took place in Kundina. That's where Bhishmaka lived and Rukmini lived. Tahle zábava se odehrála v Kundíně, kde žil Bhishmaka a Rukmini. It's about 13 or 1400 kilometers to the shore of the ocean where Dwarka was. A vlastně z té Kundiny do Dváraky, na ten břeh toho moře, to je asi 13 nebo 14 tisíc kilometrů. I haven't read where it says how far in the sea. You know, Dwarka was built in the sea. Já nevím přesně, jak daleko byla ještě Dváraka jako v moře, protože víte, že Dváraka byla postavena na moři. We learned from Garga Samhita and from the Hare that Dwarka was formerly a very famous city also. A z Harivamši a z Garga Samhity se dozvídáme, že Dváraka byla také velice slavným městem předtím. So it's not that Krishna built the island, but that he rebuilt the city that was an island. Takže to není tak, že Kršna by jako celý ten ostrov tam vystavěl, ale on jenom přestavil vlastně to město na tom ostrově. Constructed the city Dwarka. On vystavil to město Dváraka. So, anyway, it was a long distance away. Ale bylo to hodně daleko. And when the Brahmin finally got there, he got there just the night before the wedding. A když se tam ten Brahma konečně dostal, tak to bylo už večer před tou svatbou. So when Krishna heard the letter from Rukmini, she was saying, "Please come and kidnap me." A když si Krishna přečetl ten dopis od Rukmini, tak ona tam psala, prosím, přijď a unes mě. Don't let that which is meant to be enjoyed by the lion be taken away by the jackal. Nenech to, co si má užívat lev, na požitku šakalovi. She's saying, I want to marry you, come and kidnap me. And she told him exactly how to do it. A ona mu říkala, tak prosím, přijeď, unes mě a napsala mu přesně, jak to má udělat. That's described here. A to je popsáno zde. She said, when I'm walking across from the Durga temple to the wedding place, that's when you sweep by and kidnap me. Psala, když já budu vycházet z chrámu Durgy a půjdu na to místo té svatby, tak tu chvíli ty můžeš přijet a unést mě. Do you know what type of marriage that is called? Víte, jak se jmenuje tenhle druh svatby? There's 8 different types of marriage 8 různých druhů svatby. in the Vedas. Ve Vedách. Yes, Rakshasha. To je svatba Rákšasa. So she said you should marry me in the Rakshasha fashion by kidnapping. Psala mu, měl by si s ně vzít s rákšasným způsobem, tím, že mě uneseš. Generally, Kshatriyas, when there would be a marriage, there was usually some fighting over the princess. Obvykle, když si jako kšatriové tam, když brali nějakou princezu, tak tam většinou byl nějaký boj o tu princezu. And the winner, he got the wife, he got the princess. A vítěz získal tu ženu, tu princezu. And so he would take some of the blood from the slain opponents. A potom si vlastně jako natřel na prst trochu krve z toho zabitého protivníka. And he would put it on her part. That's the red.
A natřel to té princezně takhle do té pěšinky, to je ta červená čára. Now they use vermilion instead. Kumkum. Formerly they used blood. Teď se už používá kumkum, ale dřív to byla krev. Now it's symbolic. Teď už je to symbolické. No kshatriyas. To nejsou žádný kšatriové. So that's what Krishna did. He came in on his chariot alone, even though there were thousands and millions of warriors who had come there at the request of Rukmini to defend against Krishna. Takže takhle to Krishna udělal, že tam věl a byl sám, přestože tam byly tisíce a miliony různých vojáků, kteří přijeli na Rukminiho pokyn, aby ochránili vlastně Krishnu. Because whoever got Rukmini, she was the prize, the greatest, most beautiful woman on the planet. Protože kdokoliv by získal Rukmini, ona byla tou nejkrásnější, tou největší vlastně princeznou na světě, na planetě. Not only that, but she was the daughter of the great king Bhishmaka, so it'd be a very good alliance. A navíc byla dcerou velkého krále Bhishmaky, takže to by také bylo velmi dobré spojenství. So many things. And it would be very prestigious also. A také to je samozřejmě velice prestižní. So it was decided that Shishupal would become a great warrior, and all the allies, means Jarasandha and all those, they were supporting him. Takže bylo rozhodnuto, že tu největší cenu získá Shishupal a všichni ty ostatní jako Jarasandha tak ho podporovali. Jarasandha, Dantavakra, Paundraka. Všichni tyhle Jarasandha. See who else? Shalva. Shalva taky. The big demons. Všichni to byli velcí démoni. And they all came with their big armies. A všichni tam přijeli se svými obrovskými armádami. They knew Krishna would come. Věděli, že Krishna přijde. They were ready to destroy him. Byli připraveni ho zničit. But because they saw her, they became stunned. So for temporarily, Krishna got an opportunity. Ale jakmile viděli jí, tak všichni skameněli a Krishna získal tu příležitost. So he stole her away from the wedding, just as Garuda stole the pot of nectar from the demigod's hands. Že by ukradl takhle z její svatby stejně, jako Garuda ukradl ten hrnec nektaru z rukou Bolobu. Yes, because Krishna, as soon as he heard the letter from Rukmini, he told Daruka, "Get my chariot ready immediately. We're going." Že jakmile si Krishna vlastně vyslechl ten dopis od Rukmini, tak řekl Darukovi, okamžitě připrav můj kočár, odjíždíme. So that was at night. To bylo v noci. And they drove all night. A celou noc oni jeli. And they arrived in the morning. A přijeli ráno. In Kundina. Do Kundiny. They stayed. And then when Balaram saw that Krishna was going, he knew what was going on. He knew that Krishna was going to kidnap Rukmini. A když Balaram viděl, že Krishna odjíždí, tak okamžitě mu došlo, co se děje, že chce unést Rukmini. And he was only accompanied by a Brahmana. A doprovází ho jenom Brahmana. So he knew that all the other warriors would be there, so he followed with the Yadu dynasty army. Takže on věděl, že tam budou všichni démoni s těmi armádami, takže vzal jadovskou armádu a vyrazil za ním. So they arrived at the same time. A dorazili in the morning. tam ve stejný čas ráno. And when Bhishmaka heard that Krishna and Balaram had come to see the wedding, a když se Bhishmaka dozvěděl, že Krishna a Balaram se přišli podívat na svatbu, he went there to receive them with great respect. Tak tam šel a vítal s velkou úctou. In his heart he felt bad. V srdci se cítil špatně. He thought, I did not offer my daughter to him. Cítil se jako já jsem mu nenabídl svou dceru. He lamented, I should have offered my daughter to him. Trošku naříkal, měl jsem mu nabídnout svou dceru. But anyway, he offered him great respect. Ale i tak ho uctil s velkou úctou. And everyone knew. Everyone in the whole Kundina knew that Krishna and Balaram had come there.
A celá Kundina, všichni tam věděli, že Kršna a Balarám přijeli. It is said, the best of everything should be offered to the king. Je řečeno, že to nejlepší ze všeho by se mělo nabídnout králi. So the king is Krishna. Krishna is the supreme king. A ten král je Kršna. Kršna je nejvyšší král. So she didn't want to marry Shishupal. Ona si nechtěla vzít Shishupala. And Krishna wanted to marry her, so that was it. There was no more discussion. A Kršna si chtěl vzít, takže takhle to bylo a už nebyla možná žádná další diskuze. If Krishna wants something, then it should be given to him. Jestliže Kršna něco chce, tak mu to mělo být dáno. No one should think of taking anything that is meant for Krishna. Nikdo by neměl ani myslet na to, že si vezme něco, co je určeno pro Krishnu. If someone does that, then he becomes Krishna's enemy. Pokud to někdo udělá, tak se stane Krishnovým nepřítelem. And if someone becomes Krishna's enemy, then he gets defeated. Pokud se někdo stane Krishnovým nepřítelem, tak bude poražen. Any questions? Jaké otázky? About this pastime? Co se týče téhle zábavy. At this point, Krishna was not married. V tuhle chvíli ještě Kršna nebyl ženatý. He had no wife. Ještě neměl žádnou ženu. Although it appears that Balaram was married. Ale už to vypadá, že Balarám v té době se oženil. Generally, that's the procedure, that the eldest brother, the younger brother would not become married before the elder brother. To je taková obecný postup, že mladší bratr se neožení před starším bratrem. Just like when Lord Ramachandra and his 3 brothers, they all were to become married. Když pán Ramachandra a jeho 3 mladší bratři se měli všichni ženit. So they all got married on the same day, but first was Ramachandra because he was the elder, and then the eldest got married. Takže všichni se ženili ve stejný den, ale jako první se ženil pán Ramachandra, který byl nejstarší. Same thing with Draupadi. She was to be married to the 5 Pandavas. Stejné to bylo i s Draupadi, ta si měla vzít 5 pandovců. So first they said, okay, Arjun, you marry her first because you kidnapped her. You won her, not kidnapped. He won her by shooting the eye of the fish. Takže oni řekli nejdřív Arjunovi, tak ty si vem první, protože ty si vyhrál vlastně v té soutěži, když si prostřelil to oko té ryby. But he declined. He said, how can I marry her first? You're my elder brother. Yudhishthira has to marry first. A on odmítl, jak si můžu vzít první, ty jsi můj starší bratr, Yudhishthira si musí vzít první. So in this way they each had marriage, they each married Draupadi. A tímhle způsobem si všichni vzali Draupadi. Krishna had no wife at this point. V tuhle chvíli Kršna ještě neměl žádnou ženu. But as soon as he took her on his chariot, then she became, at least unofficially, his wife. Ale v tu chvíli, jako on ji posadil na ten svůj vůz, tak aspoň neoficiálně ona se stala jeho ženou. Even though she's the goddess of fortune, but this is part of his pastimes. Přestože ona je bohyní štěstí, ale je to součástí těch zábav. It's not that he's just marrying her now, and before that, he wasn't married to the goddess of fortune. Není to tak, že teď by si jí Kršna bral, ale předtím nebyl jako ženatý, že by neměl jako manželku. She's his eternal consort. Ona je jeho věčnou družkou. But for the pastimes on the material platform, they go through these different apparent dramas. Ona je jeho věčnou družkou, ale kvůli těm zábavám na hmotné úrovni, oni procházejí těmhle různými jako dramaty. To win our attraction, to win the attraction of the souls here, so they become attracted to Krishna and his pastime, so they'll want to go back to the spiritual world. Aby získali naši pozornost, aby jsme svou pozornost upnuli na Kršnu a jeho zábavy, aby jsme
chtěli jít zpátky domů, zpátky do duchovního světa. We discussed this last night at Krishna's pastimes. O tomhle jsme se bavili včera večer o Krishnových zábavách. Just like Krishna is never born, but for the sake of pastimes, he accepts the mother and the father who want to serve him in that way. Stejně jako Krishna se nikdy nerodí, ale za účelem zábav on přijímá otce a matku, kteří mu chtějí tímhle způsobem sloužit. Vztahy mezi mladými lidmi dneska jsou založeny taky na takové rakšasí povaze, družka a podobně. Tak co by Maharaj doporučil takovým lidem? So nowadays the relationships of young people are also based on this rakshasa, style, like they are taking away their concerts and so. Je to manželství v tom není. That there is no wedding in it. So what would you recommend to those people? That's not exactly rakshasa. More or less now, they don't have marriage at all. To není tak úplně rakshasa dneska, protože dneska už ani není svatba jako vůbec žádná. Or there's another system of marriage called Gandharva, where the boy and the girl, they exchange garlands and then they're married. That's all. Nebo taky ještě jeden druh svatby, který se jmenuje Gandharva, tam si jenom chlapec a dívka vymění girlandy a to je celé. So it's more or less, that's something like that is going on now. Takže něco přibližně takového se teďko tady děje. That's okay for Gandharvas, but not for... In other words, there's different systems of marriage in different societies. Takže tohle je v pořádku pro Gandharvy, ale ne pro někoho jiného. Jinými slovy jsou různé jako druhy svateb pro různé druhy společnosti. But for cultured human society, we're not supposed to have the Gandharva or the... Well, Rakshasa is all right if there's a real Kshatriya. Takže ale v naší lidské společnosti my bychom neměli mít Gandharva svatbu nebo jako dejme tomu Rakshasa svatba je v pořádku, pokud jsou tady praví Kshatriyové. But the proper system of marriage for the human society is that the father and mother, they arrange with the parents arrange the marriage. Ale správný způsob svatby pro lidskou společnost je, že rodiče vlastně domluví tu svatbu. And then they're married. The father gives away the daughter, and the son, he accepts the hand of the bride. A potom ten otec se jakoby vlastně vzdá té své dcery a ten nastávající manžel přijme tu její ruku. So that's what's recommended. Takže to je to, co je doporučeno. That's what we do in ISKCON. To je to, co děláme v ISKCONu. We don't exactly, although sometimes we have parents that are devotees and then they arrange. Samozřejmě ne vždy, jako někdy se stává, že máme rodiče, kteří jsou oddaní a potom oni to dohodnou. But when there's no parents who are devotees, then it's arranged by the senior temple leaders. Ale pokud nejsou žádní rodiče, kteří byli oddanými, tak potom se to dohaduje na úrovni templních autorit. While Prabhupada was present, he arranged many of the marriages. A když byl Prabhupada tady přítomný, tak on sám zařídil mnoho těch svateb. And the way he arranged them were primarily that if some of the girls expressed a desire to marry a particular boy, Prabhupada would request the boy to marry her. A ten způsob byl takový, že pokud nějaká dívka vyjádřila touhu dát se za určitého chlapce, tak Prabhupada ho požádal, aby si ji vzal. But it's important. Marriage is a very important aspect of society. Ale to důležité, svatba je velice důležitým aspektem společnosti. The Bhagavatam says that in Kali Yuga, the attraction, the marriage will simply take place. If there's any marriage, it'll just based on physical attraction.
Řečeno, že v Kaliuze se svatby, pokud teda nějaké vůbec budou zakládat pouze na tělesné přitažlivosti. That's not good. To není dobré. Because that way the boy is attracted to a girl, the girl is attracted to a boy, but they don't think whether they're going to be compatible. Takže tímhle způsobem je dívka přitahovaná k chlapci, chlapec k dívce, ale nepřemýšlejí nad tím, jestli budou vůbec k sobě sedět. It's just based on lust. To založené na chtíči. And therefore there's so much divorce. A proto je tady tolik rozvodů. In the Vedic system there's no divorce. Ale ve védském systému žádný rozvod neexistuje. Any other questions? Jaké otázky? Okay, thank you very much. Shri Garga Samhita ki jai. Goswami ki jai.